pozor na to. Počkej, je to machičené. Naopak. Nebylo zima, já jako... Seču. Staňa rozléval. No, já si jel než tam plev, vole. Však já tak? Mám pění, vole. To je ten metr hlubok, je tak, že? Lucko, dívejte se na hodě! Tam byli čtyři metry hodí. Tu kazetu mě dáš. Hodí do kazetu. Bude jenom berevně a dívají po vás. Bude připouštěná, že tu spodní studňu nebude vlastně. Ne. Dlouká tuto, ne? Co? Tuto, akorát. Tuto. Ano, Odepněte to a zapadněte na hodinu, vejte a semečky. Jen, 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 jen
Dobrý hod čistý, že? Co se ti říká? Chytám, ale nerád to. Já mám rád to. Víš, že taky je udělaná, ne? To samozřejmě udělá. Také jako nějak úplně, že by musel být. Také ne. Na něho, vole, na něho chučí, vole, beru, no, podpaď, vole. Já to nemusím. Já tak věřím. Teraz za rok. Obratný, kde vrat ropu a... Daniel, zeber si toho kapra. Daniel, zeber si toho kapra. Daniel, pojď. Víďo, zeber si ho. Je tvůj. A s tímhlem. Nech tu bečku tady a je tvůj. Vypoď ho. Hej, pěkný. Ukáž mu délku. Zas je po filmu. Délku mu ukáž. Délku, ale výletí mě ven. Buď ho som dupa. Patrik! Patrikus. A však on sa dopraví. Aj sa. Zvýchlej to. Dobrý. Kuračisko, dostal sa vole z lopaty. Už jenom ploute v trky a žralok. Jeden kafe, kde by jich bylo dva nebo tři. Čak jo. To je jak fotr mezi nima. Starosta. Mý obec. Začnou budu rovnete mě aj voli. Jel by dávno na rozdíl. Jak tomu Alešovi přijde zítra? Alešu, co? Oni jsou zdrobné, oni se tady nežerou. Marko! Jde za chvíru! Bereš, já chci, ty doma je kuřba doma. To je čívaná henda veliká. Chceš ty kluč? Tak se odnese. Bych bovice, lopé tam hrou, můžu je. Jde do chvíli, bumáku. U noci fanátky jim krojí jak bumáku. Co je Mišák, jdem, ne? Běž. Jdem, ne? Počkej, kde s tím jedeš? Kde to jsou kolečka? Naše. A vidí, to poveze. No vezi to, ale. Počkej, já beru tady to.